Tak, mikrofon teď k tomu nejpovolenějšímu, pan Koch, a on vám řekne, co to je za tank, co je to za stroj. Takže, vážení a milí, dobrý den. Toto je tank T-55. Ten tank má na sobě bílé pruhy. Jsou to bílé invazní pruhy, které používali při invazi do Československa 21. srpna 68. To znamená, před týdnem to bylo 55 roků jednotky Varšavské smlouvy. A já jsem měl bohužel tu čest, že jako voják základní služby ve starých kasárnách v Rokycanech jsem zažil jejich příjezd právě do Rokycan, Jeřabinovou ulici. Proto ten tank tady teď bude stát, aby jsme si ten dnešní den, i když s týdenním zpožděním, připomněli 21. srpen 1968, kdy byla těžce potlačena obrodná situace v Československu po lednu 68, kdy vlastně na dalších 40 let byla umlčena touha po svobodě a demokracii. Tento tank je plně pojízdný, má 12-válcový dieselový motor s výkonem 600 koní, kanon ráže 100 mm a tyto tanky jsou do dneška nejrozšířenějším středním tankem na světě. Vyrábělo je množství zemí v licenci, další je používali a používají, dokonce je používají i na konfliktu na Ukrajině, i když jako druhosledovou zbraň, ale přesto je... A přiletěli nám kamarádi z aeroklubu Duzek Hledkov na Zlínu 42, na Moránu a na Zlínu 526. Teď by měli točit natáčku a udělají nám tady ještě minimálně pár průletů a potom by se měli rozdělit a představí se nám každý po jednom. A vy klidně můžete mávat, protože oni to ze vzduchu uvidí. Kdyby mával jeden, tak těch pět prstů asi vidět nebude, ale když tady naval... bezpečný vzdálenosti od sebe, předpisů, takže není to úplně jednoduchý, fouká jim do toho vítr a teď se můžete pokouchat dalším průletem. Tak a máváme všichni. Jo, vidí nás. Ten Zlín, to je dvoumístný sportovní a cvičný letoun československé výroby. Je určen převážně šestkou, to je český sportovní dvoumístný letoun. Ale ty byli zpátky, osem. Jste slyšeli komunikaci, jak si povídají ještě mezi sebou? No, my vždycky s Tomášem přestaneme mluvit, protože samozřejmě piloti a jejich komunikace mají před námi přednost. Že to je závěrečný skupinový průlet a potom se rozdělí a proletí nám tady každý sám. Dobře máváme. Letí a zamávejte a on zamává taky. Vidíš, stoupni si takhle. A už mává, viděli jste? A zase. Děkujeme. A jde nám Zlín 42. Zamáváme. Zatrhasnej průlet a přejeme pěkný zbytek dne. Jsme zvědaví na nějakou akrobaci, dámy a pánové. Tady je to krásný loky. Dopání do svíce.
teď bude dolů. Teď platí dolů. Už je po obědě? Já myslím, že určitě. Ježišmarja. Jinak Luboš je dlouholetý člen aeroklubu, vynikající plachtář. Je to bývalý reprezentant v letecké akrobacii, lítal s Petrem Jirbusem. Má naletáno tisíce hodin, je to bývalý dopravní pilot, který vás možná i vezl některé z vás na dovolenou s Boeingem. Má mnoho typů letadel, s kterými může lítat nebo lítal. No je to paráda tohle, tyhle lupingy. A předvádí nám tady teďka drobné části ze svojí akrobatické sestavy, kterou musí lítat kvůli prostoru směrem haji. Ale to tělo vlásený, to je to paráda, Tomáš je nějak... A své bržky, tak nám slíbil, že ještě závěrečný průlet, takže v závěrečném průletu nás pozdraví a zamáváme mu my a zamává nám ještě i on. To jsou neskutečné věci. Jenom byste věděli, tenhle letoun má maximální rychlost 310 km za hodinu a dole 1200 km za hodinu. Tohle je paráda, máváme, máváme. Akrobacie, je to zážitek se na to dívat. Tak a naposledy mu zamáváme a děkujeme. Takže se rozloučil s námi krásným výkrutem. Tuhle panovu. A podívejte se z našeho pohledu zleva. Tohle nebude fouká. Tak. Je legitimován? Kuba byl notorický holkař, tak to bylo v tom filmu, tak co tenhle? Vypadá tak? Děti to asi nebude koubat tohle. Jednak. Budu ukázat. Ten bude oblečený tak, aby nikdy nepoznal, že je to voják. Nebyl to koubat. Tak kam koukat dřív? Doprava, doleva, tady jdou zase nějaký dva. Kouba se musí maskovat tak, aby ho nikdo neviděl, aby prošel a aby zůstal jako jediný neodhalený. Tady nese někdo nějaký vak, taky podezřelý člověk. A pozor, tohle je Kouba! Zatknou. A teď jim ještě utíká. No, utek jim, ale zůstala tam po něm taška. Děti, a v té tašce jsou ty vaše... Chytalo to auto. Tam už přichází někdo v té tašce. Tak, kluci, holky, tam si běžte a tam jsou ty čtverečky. První ze tří, který musíte mít. Tohle jsou lovcové kouby. Kouba měl velké štěstí, že pláchnul ještě předtím, než tam přiběhly tyhle děti. Podívejte se, co tam je četníků malých.
Každý z vás vemte si jeden ten čtvereček a schovejte si ho. Neberte si jich víc, ať se dostane na všechny. A hlavně si je schovejte, protože na konci... A nebo někde jinde? Koubo, vpřed! Nechte ho proběhnout. Vydržte. Kartičky jsou vaše. Ty krásno. Děti jako... Ještě jednou si jděte vychutnat Praga V3S ve vojenské zkratce, protože vojáci na všechno používají stavky, co to jmenuje Proka. Ale jestli jste si všimli, tak se tady propašoval do defile Kuba. A máme venku prvního výsadkáře, druhej, třetí, čtvrtej. Jak bylo řečeno, letoun Antonov 2 je to jedno asi z nejznámějších a nejpoužívanějších letadel tady parašutistické činnosti v České republice. Jich je cca 25 až 27 kusů. Jinak letoun pojme 12 výsadkářů plus 2 piloti. Ani na rychlém padáku. Patrik Václavík. Tak a potlesk pro něj. 600 skoků. 600 se skoků. Ten tady byl teda o hodně dřív než ostatní. Jak je to možné, že on byl tak rychlý? Samozřejmě máme různé typy těch padáků. Tohle je vysoce výkonný sportovní vrchlík Raptor 150 a při patřičním zatížení dobře. Primárně se používají v základním výcviku jako školní padáky. Je to spousty typů, spousty druhů. Tak tady nám přistává další zeleno-černý, podle toho už asi poznáte, kdo to je, tak kdo je to? Další na přistání jde Jenda Zpěváček, zhruba 700 se skoku, je to instruktor základního výcviku, instruktor sportovního výcviku na skoku. A krásně, krásně. A teď nám klesá třetí. Za ním závěsu to vypadá Zláťa Zpěváčková, dcera, zhruba 600 se skoků, krásně na pána. Výborně, paní na pána, hezky řečené a potlesk, první žena už je dole. Kdybyste se tady chtěli něco zeptat, tak klidně přijďte ke mně a já vaši otázku budu tlumočit. Nemusíte se stydit. Teď máme ještě vzduchu, tady je čtvrtý a za chvíli budou vyskakovat z Anduly ta druhá čtveřice, je to tak? Ano, ano, máte pravdu, letadlo už je v druhém náletu a zanedlouho nám vyskočí z letadla další čtveřice parašutistů. A na přistání nám jde další výsadkář, ale nepoznávám, kdo to je. Krásný přistání. A už se to sype zase ven. Tak to už máme venku všechny. Jeden, dva, tři, dál. Jestli s nima nevyskočil Kouba. Kouba je ve vzduchu ještě. Zajde, točí.
Tři holky, dávejte pozor. Kromě toho, že byste měli koukat, jak se skakuje dolů, tak hledejte koukou a já zase předávám slovo, abyste nám řekl, kdo skáče dolů. Tak na přistání nám jde pan Josef Zíbar, bývalý letecký inspektor, instruktor, cca 7600 se skoků. 7600 je! Pánové, 80 plus a skáče se furt, jo, věk není limit. Tak to tedy komu bylo ještě jednou potlesk, tak ať to slyší pan Zíbar. Na přistání. A cca 850 se skoků. Nečítáč tenka klubu. A také v pohodě. S vlaječkou tam vidíme Pepa Jose Moon, instruktor, řídící se skoků, cca 1200 se skoků ve své kariéře. A to budou všichni skákat taky v 80 letech? Určitě jo. Věk, jak vidíte, věk nehraje roli. A máme tady posledního a nevíme, kdo to je. Aby to nebyl Kouba. A vypadá to, že to je opravdu svobodní Kouba. Tak, kluci, holky. Je to on? Není to on? Je to on. Tak dávejte pozor, co se bude dít. Tohle vůbec nemusí být on. To správně zakamufluje, tak abyste si mysleli, že jo, a pak tady někde poběží. Tak abyste toho zase nechytili, ale myslím, že můžou chytit. Hudba z filmu, co pak je to za vojáka zní. No to asi bude Kouba. Ze své jednotky byl nejlepší, zůstal jako poslední a chytit se nedal. No to bude Kouba. Kluci, holky, tak já myslím, že pomalu můžete nastartovat. Tady v té uličce pod valem někde poběží. Já je vidět, že už jste nastartovaní, teď vám nepláchne. Nikam dál nechoďte, stačí ho tady v té uličce. Já myslím, že on má u sebe tu taštičku, jak jsou tam ty čtverečky z obrázky. Tak pozor na něj, je vás tady hodně. Z toho máme radost. No je to Kouba, teď už je to jasný, že je to Kouba. Tak pozor, vám neuteče. Je to Kouba. Je to Kouba, přistál k nám a utíká za váma. Zdrhá, ale on poběží tvé. A už ho nahánějí. To je paráda, jak se tady ten dav dětí sune společně s Koubou, tak to nemá šanci. A postálí vyjíždí další hlídka, která se snaží chytit povodníka Koubu. No už je v obklíčení to vypadá, teď nemá šanci. Ta bohužel přijela pozdě, ale vybíhá další voják. No tak proti němu je tam, počítám nějakých 200 nohou, 200 rukou, svobodní Kouba Tomáš počítané. Co by jsem řekl, že nedoběhl ani do plánovaného cílového prostoru, že děti si ho podali daleko dřív, že si uměli poradit a nenechali si ho utéct. Pramálo a on je tím pravým. Takže co teď přijíždí za techniku? Tak, tady nám přijíždí dopředu systémová automobilová stříkačka Mercedes Unimog, je to náš lesní speciál, vybavená speciálně obrovským terénním do terénu. Je to vlastně ta zkrácená verze, aby jsme se dokázali pohybovat efektivně na lesních porostech, takže to svými vlastnostmi
pěškolka Traxter, která je taktéž vybavena Ukrajinu a Rusích vrstů. Proto je to také tak krátké, aby se vyhýbalo třeba mezi stromům, protože ten les je vždycky nepřístupný terén a tohle menší auto se dokáže asi dobře vyhnout, ne, mezi nimi. Samozřejmě tady to auto je zkrácené a i ten profil, jak jsem říkal, je upravený tak, aby dokázalo auto projet s porostem, který není prokácený. Vlastně funguje jako zásilárna, nebody, když velká auto zůstane stát někde pod kopcem, tak tím auto dokážeme věc i někam napršet a asi požádat si přístupné projekty. Tak pozor, teď tady budou kropit i nás. Když se zeptám možná hloupě, kdy bylo naposledy tohle auto opravdu u zásahu, protože vím, že jsme tady v minulosti měli nějaké lesní požáry a tak dále tady v okolí. Už jste tohle auto měli a už zasahovalo tady? Tady to auto mimo zasahuje poměrně často, tady co jsou tyto problémy a takovéhle horko, takže náš úmrok blíží ke každému zapomenutému hrničku v lese a to opravdu poměrně často. Kolik se do něj vejde chlapů? Vybaveno je pro posádku 3 lidí, vlastně to řidič, velitel a jeden hasič. Momentálně probíhá ukázka vlevo vysokotlaký problém, děti se můžou smočit, pokud chtějí, a vpravo čtyřkolka, která je vybavená 12 litry vody, má u sebe cisternu na 200 litrů, dokáže vyvést vlastně vodu ještě do těch méně přístupných oblastí. Tak holky, kluci, tohle si můžete... Oni vám ještě ukážou, co všechno tahle hasičská technika zvládne v terénu. Uvidíte, co se dá vyjet, nebo odkud se dá vyjet. Tak teď je v akci čtyřkolka, ta se za chvíli asi otočí. No, chlapi se vám budou snažit ukázat, že to opravdu za volantem umí. Já myslím, že vy se tady vůbec nemusíte bát jim zatleskat. A to je vlastně i takové to poděkování, o kterém jsem mluvil před chvílí. Tak co všechno budou schopní sjet. No tohle je úplně bez problémů. Teď si představte, že by tam byly kořeny, porost, různé propady, měkká půda. A tohle auto to všechno projede. Když jsme mluvili o těch lesních požárech, tak nejhorší je asi takové to dohašování, že? Ono to vypadá, že pohár je uhašen, ale doutají všechny ty kořeny, pařezy a vy tam musíte být mnohem díl, než by asi laik očekával. Ano, samozřejmě, je to přesně tak, takže když se požár lesní podle tváří jakože uhašují, tak v našem případě, aby jsme předešli nějakému znova vzplanutí, tak se snažíme provést kontrolu termokamerou, která nám ukáže právě, jestli hoří někde ještě ten kořezový systém. Pokud tomu tak je, tak opravdu na místě musíme zůstávat poměrně dlouho po zahašení požáru. Tak jo, pánové.